Dobrý den, jmenuji se Bohuslav Brouš a pracuji pro společnost Megapixel. Nyní bych vám rád ukázal objektiv Canon EF50 světelnost 1,4. Nyní se podíváme stručně na obsah balení a potom si něco málo o tomto objektivu řekneme. Takže součástí každého balení by měl být takovýto stručný český návod plus nějaká bezpečnostní upozornění a záruční list. Záruka je v tomto případě po dobu 2 let v Čechách, v zahraničí, tedy konkrétně v ostatních státech Evropské unie, 1 rok. Součástí balení jsou také krytky, přední i zadní. K popisu objektivu asi bych využil často kladené otázky rozdílu mezi světelností 1,8 a 1,4. Vyjmenuji tyto rozdíly a potom si popíšeme konstrukci jako takovou. Takže ten rozdíl je patrný už vlastně na předním optickém členu, to znamená vlastně to dáno světelností, samozřejmě to je ta základní 1,4. A díky tomto optickému členu musel být a konstrukci musel být zvětšen i průměr pro filtry. V tomto případě je to 58 mm. A další důvod, proč tento objektiv je podstatně masivnější, je ultrasonik. To znamená, tento objektiv má ultrasonický motor, vnitřní zaostřování. Objekt zaostřuje bezlučně a zaostřuje podstatně rychleji. Samozřejmě to celé má potom vliv i na váhu, ale tento objektiv váží řádově 290 gramů, bez mám tedy 300 gramů, což je téměř dvojnásobek základní 1,8 verze. Dalším rozdílem samozřejmě to i v provedení je potom bajonet, v tomto případě je kovový, v kovovém provedení, tady jsou potom vidět kontakty. Potom vlastně v této části zhruba se pohybuje clonka, v tomto případě je 8-lamelová, je to vlastně potom znát, je to další rozdíl. 1,8 verze používá 5-lamelovou, tato 8-lamelová clona zajišťuje na předmětech, které nejsou zaostřeny a vlastně krásný, téměř kruhový okraj. A poslední věc, je to i skladba čoček jako takových. Zde se nachází nějakých 7 optických členů a je uspořádáno do šesti skupin. To jsou tedy ty základní rozdíly. Víceméně vysvětluje to i jednotlivé potom zkratky v tomto názvu a popíšeme si, jak jsem sliboval jednotlivé části tohoto objektivu. Takže jediná pohyblivá část je nás pevný objektiv, takže jedinou prstencovou částí je v tomto případě ostření. Zde potom aktivujeme autofokus, po případě manuál fokus, tedy ruční nebo automatické ostření. Popíšeme si teda tuhletu část, toto okýnko. Nevím, jestli to bude vidět, zde je taková zelená škála, pro našince asi nic moc důležitého, je to vlastně, jsou to údaje na ostření ve stopách, pod tím je bílá škála, ta bude asi patrnější a to je škála asi důležitější pro nás v metrech. A zde pod tímto okýnkem jsou dvě číslíčka, 22. Je to vlastně pomůcka, která nám umožňuje podávat informaci o zaostření nebo ostrosti při použití clony 22. V tomto případě vám značí, že vlastně při ostření na 1,5 m použití clony 22 bude záběr ostrý i na 1 metr, i řádově třeba na 2,5 necelých 3 metrech. Pak vedle této risky není vidět asi je červená značka, to je víceméně už hodně úzkoprofilová věc. Je to značka, která se používá při použití infračervených kinofilmových materiálů. Prstenec na ostření jsme si popisovali a vlastně potom se přemístím akorát k této bodce. Bezvýznamná věc, notoricky známá u Canonu, je to vlastně pomůcka, kterou zasouváme objektiv do bajonetu fotoaparátu, tedy červená na červenou. To značí, tento objektiv je určen i pro fullframeové, hlavně fullframeové snímače. Samozřejmě pokud bychom použili senzor s menším snímačem, tedy APS-C, dejme tomu Canon 500D, o nízko se prodlužuje crop faktorem 1,6, tedy řádově na nějakých, řeknu, 72-75 mm. V tom případě vlastně z tohoto objektivu vzniká krásný portrétní objektiv. Něco málo k příslušenství. K tomuto objektivu se nedodává clona, víceméně clona se značí ES 71 římská 2
ať už tato clona nebo filtry o průměru, jak jsem říkal, 58 mm, čistící sedy a podobně, to vše lze potom zakoupit na portále www.megapixel.cz.